Takže čau a vítejte u historicky druhého bonusového dílu, u epizody 106 a 3 čtvrtě, kde se dneska zase zkusíme takovéto potítko pro starší a pokročilé a konkrétně se podíváme na něco ve smyslu, jak by mohl Michel Foucault číst Huxleyho Konec civilizace. A jde o to, abych vám ukázal třeba opět nějaké pokročilejší metody interpretace, nebo jak se dá přistupovat k textu třeba na základě nějakých filozofických podkladů. A říkal jsem si, že bude zábava, když vezmu třeba právě Michela Foucaulta, protože on je taková ta postava, kterou nenávidí všichni ti dnešní konzervativní filozofové nebo intelektuálové a kterému často se dává za vinu ten vznik těch neomarxistů a postmodernistů, jak jim říkají někteří. No, a taky zároveň se vám zkusím ukázat, proč to tak je, proč ho lidi obvinují z toho, že je jeho vinou nějaký ten dnešní domnělý úpadek hodnot, nebo to tvrzení, že veškerá lidská interakce je jenom souboj o moc. Jo, dokonce i někteří třeba právě marxističtí filozofové si z Foucaulta dělají tak trošku srandu, jo, že moc pro něj je něco jako síla ve hvězdných válkách. Říká třeba Slavoj Žižek, že u Foucaulta je moc i v kořenech rostlin a v korunách stromů. No. A obecně, jo, dneska to nebude díl vyloženě o Michelu Foucaultovi, i když bychom o něm samostatný díl udělat mohli, protože to byla nesmírně zajímavá osobnost, byl to psycholog a historik a velice významně se zapsal do dějin myšlení, přestože se odmítal nazývat filozofem, ale to asi nemusíme úplně brát vážně, protože všichni filozofové se dneska odmítají nazývat filozofy. No a on zavedl řadu termínů, které se ujaly a už třeba lidi dneska ani nevědí, že pocházejí od Foucaulta, ať už je to třeba analýza diskurzu, nebo vlastně archeologie myšlení, nebo archeologie vědění a podobné věci. A taky díky němu, já třeba často říkám, že dějiny literatury nebo dějiny lidstva se nepíší, ale že se modelují. Jo, a tady to je první, možná trošku kontroverzní myšlenka Foucaultova, ale on zkrátka říká, že dějiny obecně jsou tak komplikované, že my z podstaty věci z nich vždycky jenom vybíráme to, co nás zajímá a vytváříme nějaké vlastní interpretace dějin, které jsou ovlivněné nějakou naší vlastní ideologií. A to není žádná konspirace, takhle prostě fungujeme. Jo, že každého historika zajímá něco jiného a vybírá si z dějin různé druhy informací a proto nemá cenu jako mluvit o psaní dějin, my vždycky můžeme mluvit jenom o modelování dějin. Jo, o tom, že jo, znáte všichni takové to kliše, že dějiny píšou vítězové. A to je samozřejmě do určité míry pravda. Podívejte se, vemte si libovolnou událost dějin, pro české historie jsou pěkné třeba husitské války, a podívejte se, kolik různých interpretací existuje. Ať už je to ovlivněné třeba jako filozofií, kterou ten daný historik ze které vychází, nebo samozřejmě ať je to ovlivněné třeba vládnoucím režimem, nebo zkrátka nějakým dominantním diskurzem, abych použil Foucaultův termín. No a Foucault právě říká, on pracuje s tou svojí archeologií vědění. Totiž, že bychom tak jako archeologové se měli pokoušet prohrabávat nějaké zapadlé kouty dějin a nacházet nějaké jakékoliv informace, které třeba jiným historikům mohly zůstat ukryté. On v jednom svém díle, dám potom mimochodem do popisku seznam textů, ze kterých jsem čerpal. Nebudu říkat, jak říká v tomhle díle na téhle té straně, protože by to brzdilo to video, ale v popisku máte seznam všech citovaných zdrojů. A takže on teda v jednom svém díle, v archeologii humanitních věd, tak on na začátku s odkazem na Borgese cituje jistou čínskou encyklopedii, která dělí zvířátka následovně. Za A patřící císařovi. Za B balzamovaná, za C ochočená, za D prasata, za E mrskající sebou jako šílená, za F namalovaná velmi jemným štětcem z velbloudí srsti. No, takže tohle je samozřejmě vtip, jo, je to odkaz na magický realismus Borgesův, to není skutečný text, ale tady nám ukazuje to, jak vlastně různě se dá přistupovat k jakékoliv klasifikaci čehokoliv. Nejenom dějin, ale třeba i zvířat. No. A opět, pokud sledujete tenhle kanál pravidelně, nebo pokud jste se čtili ve filozofii a v literární vědě, tak tady už tušíte jako velký vliv Friedricha Nietzscheho. On Foucault sice původně byl fenomenolog, jo, četl Husserla a Heideggera, taky se ze začátku se řadil ke strukturalismu, ale později jako z dnešního úhlu pohledu už ho považujeme za dekonstruktivistu,
nebo za postmodernistu. A právě u Nietzscheho najdeme první zárodek tohohle myšlení. Totiž toho myšlení, že všechno je relativní, že všechno je jenom sociální konstrukt, ať už je to rasa, nebo pohlaví, nebo cokoliv dalšího. A zároveň, že veškerá interakce lidí nebo interpretace vychází jenom z nějakého souboje jednotlivých skupin o moc. Jo? A proč zmiňuji Nietzscheho, který mimochodem Foucault sám napsal, že to je jeho největší inspirace, tak jsem vám vykládal o tom, jak Nietzsche vlastně říká, že neexistuje objektivní morálka, že neexistuje objektivní dobro a zlo, ale že koncepty jako dobro a zlo jsou konstrukty, které konstruuje nějaká ta vládnoucí třída. Jinými slovy, které konstruují ti, kteří mají moc. Jo, a tohle už je zkrátka Nietzsche, že morálka vládců a morálka otroků. A Foucault to vezme a přetaví to úplně ad absurdum, že všechno je jenom konstrukt, který se vytváří na základě toho, kdo je zrovna u moci. No, nebo že celé dějiny vlastně fungují, že jako katalyzátor vývoje je souboj o moc. Jo, a tady opět můžete asi vidět, proč obvinují Foucaulta z toho, že to byl neomarxista. Nejenom proto, že to byl v mládí člen strany, ale taky proto, že tenhle ten dialektický vývoj, jo, do jisté míry kopíruje Marxe. Tak. No a Foucaulta samotného zajímaly především dějiny různých perverzí nebo deviací. On napsal třeba dějiny sexuality, dějiny šílenství, které nás budou dneska zajímat především, nebo třeba dějiny vlastně zločinu, nebo spíš toho, jak zločin je trestaný. Jo, asi jeho nejznámější dílo, nebo aspoň dílo nejznámější široké veřejnosti, se jmenuje Dohlížet a trestat. Jo? A to na první pohled se tváří jako normální klasické dějiny trestu, jo, dějiny zločinu a trestu. Ale on tam samozřejmě má už ukryté ty svoje teze o té moci a o těch věčných soubojích mezi vládnoucí třídou a nižší třídou. A on tady v tom díle Dohlížet a trestat tak jako prochází dějinami evropského vězeňství. Jo, především ho zajímá Francie, jo, byl to Francouz. A všímá se takových různých paradoxů, třeba které jiným historikům zůstaly skryté nebo jim nevěnovali pozornost. Jo. Třeba zkrátka to, že v rámci poprav veřejných velice často docházelo k tomu, že se vlastně otočila role a že ten obžalovaný nebo ten odsouzenec se najednou dostal v roli toho přihlížejícího davu do role hrdiny a naopak ten popravčí byl v roli padoucha. Jo, a často to skončilo tak, že toho kata dav linčoval, pokud se mu to třeba nepovedlo na první pokus. No ale všímá si zároveň Foucault i toho, jak zkrátka to trestání vlastně se z veřejné sféry stále více dostává, jo, stále více je uzavřené. Teď se mi to opět nepodaří vyslovit, je stále více institucionalizované. Jo, že už ty vězně schováváme a i v těch zemích, kde se ještě popravuje, tak se to nedělá veřejně, nebo alespoň v západním světě. Ale pořád ještě ta hlavní myšlenka, řekněme, by byla v tom, že ty dějiny vězeňství a trestání se neustále jako nesou ve znamení toho, že tady to vězeňství slouží především k tomu, aby vládnoucí třída udržovala svoji moc a aby se zbavovala všech, řekněme, deviací, které jsou pro společnost neproduktivní. A tohle není dobře nebo špatně, jo, z Foucaultova pohledu. To je jenom zkrátka jeho snaha o popis toho diskurzu společenského. Že obecně platí, že Foucault nemoralizuje, jo, nebo neprosazuje nějakou snahu o vytvoření lepší společnosti. On se fakt jenom snaží popsat situaci, jaká je. Ale obecně upozorňuje na to, že většinou v dějinách je to tak, že ve vězení končí chudí lidé. Jo? A že ti bohatí, že těm třeba se podaří tomu vězení nějak vyhnout, že třeba zaplatí nějakou obrovskou pokutu. A i když se na to podíváme dneska, tak je daleko větší šance, že skončíte ve vězení, pokud jste jenom tady přátelský dealer drog z vedlejší ulice nebo krátíte daně. Ale když se třeba podíváte na finanční krizi v roce 2008, tak všichni ti lidi, kteří to zavinili a kteří způsobili vlastně problémy statisícům lidí po celém světě, tak nikdo z nich neskončil ve vězení a většina z nich ještě dostala to mnoha milionové odstupné, že finanční. Jo, a tohle není nějaká konspirace, to není nic proti kapitalismu. Protože úplně stejně tak fungují i totalitní režimy, jo, stalinismus nebo maoismus. Jo, že zkrátka jenom ti, kteří jsou u moci, tak pomocí těchto represivních složek se udržují u moci. No. A mluvil jsem třeba i o tom, že napsal Foucault dějiny šílenství, tak když už jsem mluvil o marxismu nebo o komunistických totalitních režimech, socialistických, tak třeba teďka nedávno jsme měli výročí Jana Palacha.
Jo? Opět ta vládnoucí třída se pokusila nějaký ten deviantní jev v podobě studenta, který spáchal sebevraždu na protest proti režimu a proti okupaci, tak ona se ho pokusila té veřejnosti představit jako blázna. Jo? Aby tím vlastně diskvalifikovala ten akt sebevraždy, kterým on se pokusil o odpor proti té vládnoucí třídě. Jo, takže to od Foucaulta není žádný neomarxistický, antikapitalistický štyk, to je zkrátka opět jenom snaha popsat, jak fungují mocenské struktury. No, a abych se dostal už blíže teda ke konci civilizace a k Huxleymu, tak jsem zmiňoval, že Foucault taky napsal knížku, která se jmenuje Dějiny šílenství. No. A tady asi už tušíte, kam budu směřovat. Jo, říkal jsem, že všechno je u Foucaulta jenom nějaký společenský konstrukt. A šílenství, tady asi všichni tak nějak tušíme, že šílenství je do velké míry sociální konstrukt. Protože kdo jako dneska dokáže říct, co je v úvozovkách normální? Jo, a máme v dějinách spousty jevů, které zkrátka dřív byly považované za nějakou psychickou nebo psychologickou deviaci, zatímco dneska už je vnímáme, jo, jako normální součást zdravé společnosti. Aspoň většina z nás. A jo, vemte si homosexualita. Byla strašně dlouho považovaná za psychickou chorobu nebo za nějakou poruchu. Já teďka určitě řeknu z odborného medicínského hlediska občas něco špatně, jo, ale víte, kam s tím směřuju. Jo, tohle, myslím, do velké míry zavinil Sigmund Freud, jo, který pracoval s homosexuály, ale a tak si myslel, že homosexualita je psychická porucha, protože on pracoval pouze s homosexuály, kteří už měli nějakou psychickou poruchu. A nenapadlo ho, že zkrátka ve společnosti jsou statisíce homosexuálů, kteří si zkrátka žijí normálně své životy a nemají žádný problém. Nebo aspoň nemají žádný problém, který by nebyl způsobený tím, jak na ně reaguje většinová společnost. A stejně ještě v dnešní době pořád totéž, jo, a už dneska jako nikdo skoro netvrdí, že homosexualita by byla psychická porucha. Jsou takový, ale už jsou spíše na periferii společnosti. Ale jako zajímavější je tato debata, co se týče transsexuálů nebo transgender lidí. Jo, pořád ještě v rámci mainstreamu máme lidi, jako třeba už zmiňovaný Ben Shapiro, který pořád ještě považuje genderovou dysforii za mentální poruchu a říká, a vlastně to srovnává, že s čím on to srovnává? S nějakým rozdvojením osobnosti nebo ze schizofrenií? Že on vždycky mluví s oblibou o svém dědečkovi, který měl schizofrenii a tak ho zavřeli do blázince a bylo to tak lepší pro všechny. A takže i dneska jsou lidi, kteří považují tu genderovou dysforii za nějakou mentální poruchu. Jo? A ještě úplně ukázkový příklad toho, jak opět vlastně vládnoucí moc působí na to, jak ten obecný diskurs vnímá šílenství, tak úplně nejlepší případ, a teďka mimochodem necituju Foucaulta, je to, jak nahlížíme na sebevraždu. Jo, tuším, že nevím, jestli to tak je v Čechách, ale dodnes, pokud se pokusíte o sebevraždu neúspěšně, tak jednak zaplatíte pokutu, což je krásně absurdní, a jednak tuším, že máte povinnost navštívit psychiatra a nějak s ním pracovat nějaký čas. Jo, opět nevím, jak je legislativa nastavená, ale určitě to tak v mnoha zemích funguje. Jo. A tohle je údajně proto, že třeba v Anglii, ve Velké Británii, až do 19. století byla sebevražda považovaná jako za jeden z nejhorších zločinů. Jo, že to je jako zločin proti Bohu a přírodě. No. A opět, bohatí lidé se tomhle většinou vyhli nějakým represím, ale oficiálně, pokud jste byl člověk, který spáchal sebevraždu, tak jednak to mělo následky pro to, jak budou zacházet s vaším tělem, jo, nesměla vás rodina nechat pohřbít, ale zároveň i byl zabavený veškerý váš majetek. Jako takový postmortem trest. No a tady potom právníci to dělali tak, že aby ochránili aspoň pozůstalé, aspoň rodiny sebevrahu, tak vždycky argumentovali, že ta sebevražda, že k ní došlo buď proto, že ten člověk byl šílenec, anebo aspoň, že k ní došlo v nějakém návalu šílenství. No, takže tohle prostě ty právníci dělali jenom proto, aby ochránili rodiny pozůstalých. Ale přesto dodnes má jako většinová společnost zažité, že pokud se někdo pokusí o sebevraždu, tak je to jako blázen, nebo aspoň má nějakou poruchu, kterou třeba nevíme, jak neumíme pojmenovat. A jako furt ještě pořád mě přijde, že je řada lidí, nebo aspoň tak bylo dřív, kteří se zkrátka nepřiznají, nebo nechtějí přiznat, že jsou situace, kdy se člověk naprosto racionálně rozhodne, že nebytí je pro něj lepší než bytí. Já teďka očividně nikoho nepodporuji v sebevraždě, nemluvím o situaci, kdy se někdo zabije, protože ho opustila manželka, nebo
protože prohrál peníze v automatech, ale mluvím fakt o nějakých vážných případech. No, takže tohle, třeba ta homosexualita, nebo transgender, nebo sebevražda, to jsou všechno případy, kdy zkrátka hranice mezi šílenstvím a racionalitou je to jenom společenský konstrukt, všechno. No a zároveň Foucault říká, že tady ta snaha nějak jako ostrakizovat všechno, co je nenormální, že s tímhle přišlo až osvícenství. Že třeba předtím, ve středověku nebo v době renesance, že blázni sice byli jako do jisté míry odsouváni stranou té běžné společnosti, ale zároveň k ním ta společnost měla určitou úctu, zvláštní. A tady především Foucault mluví o renesanci. A jo, třeba v umění, tam to vidíte úplně krásně. Jo, máte renesanční spisy jako Chvála bláznovství od Erasma Rotterdamského. Nebo si zkuste třeba najít, nebo vám to možná dá Dan na obrazovku, když bude hodný, obrazy třeba Zahrada pozemských slastí od Hieronyma Bosche. Jo, podívejte se třeba na ten oddíl úplně napravo. To je úplně krásné jako maniakální stvárnění nějaké situace. Případně další holandský nebo vlámský, belgický malíř, nevím přesně geograficky. Peter Bruegel nebo Bruegel, se to má číst správně, tak třeba ten má velice zajímavý obraz. No, ono se to jmenuje v tom překladu českém Foucaulta, o tom mluví jako o křeku šílené Gréty, ale ze strachu před antiklimatickými aktivisty tomu budeme říkat křik šílené Markéty. Jo, takže opět se podívejte na obraz Šílená Markéta, někdy taky křik šílené Markéty, kde opět vidíte jako pokus toho Bruegla stvárnit nějak tu krajinu, která se nachází v mysli šílence. Jo, takže v té renesanci tam zkrátka šílenství není brané jako něco totálně mimo, ale spíš jako třeba nějaký most, nějaký prostředník mezi námi a nějakými jinými realitami. Podobně jako o 400 let později se o to pokoušeli surrealisté. Ostatně, když se podíváte třeba na tu Boschovu Zahradu pozemských slastí, tak by si méně informovaný divák mohl říct, že to je zkrátka jenom nějaký Salvador Dalí. No a zároveň teda říkal jsem, že v rámci osvícenství, tak opět už s tou jeho racionalitou ty osvícenci se pokoušeli blázny opět nějak institucionalizovat. A vlastně vhodili je dohromady s vězni a s prostitutkami a s dalšími lidmi, kteří zdánlivě neměli žádný význam pro společnost. No ono. Tam zase došlo k tomu, že vlastně když v Evropě de facto vymřela lepra, přestala se objevovat lepra, jo, protože když skončily křižácké výpravy, tak lepra už nebyla taková hrozba v Evropě. A tak se vyprázdnily na předměstí měst všechny takové ty hospice, ve kterých právě ty lepry byly izolované od společnosti. A tady ta místa, třeba slavné pařížské Saint-Germain, tak mě začaly zaplňovat jinými vrstvami společnosti. Ať už právě zločinci nebo šílenci. A opět zatím stála snaha těch osvícenců zbavit tu racionální společnost všeho, co do ní jako nenáleží. A opět o tom, co nenáleží do společnosti, rozhodujeme zcela arbitrárně podle Foucaulta. Jenom na základě nějakých kritérií, které stanovují ti mocní. Jo? Ti, kteří zkrátka mají sílu ovládat společnost. No a co je nejdůležitější, tak tady už potom Foucault říká, cituji, že moderní člověk a šílenci nekomunikují, nemají již žádný společný jazyk. Jo, a tady už se konečně můžeme dostat k Huxleymu, že šílenci a normální lidé v úzovkách nemají žádný společný jazyk, kterým by spolu mohli komunikovat. Jo. Takže zaprvé tady vidíte v Huxleym, v konci civilizace, že očividně máme tu společnost, která se dělí na nějaké ty kasty, ale zároveň mimo společnost, v rámci těch rezervací, ohnaných těmi elektrickými ploty, žijí ti divoši, které my si můžeme vyložit úplně stejně jako Foucaultovi blázny nebo zločince. Jo. A jednak Foucault, který je posedlý právě tou, že vlastně pracující třídou a chudými lidmi v kontrastu s vládnoucími třídami, tak on jednak by v těch divoších Huxleyho viděl to též, co viděli osvícenci v bláznech a v kriminálnicích. Totiž lidi, kteří nepracují a tudíž jako nemají jak přispět společnosti.
Dobře, v konci civilizace, tam v rámci civilizace máme těch pět kast, že jo, alfy, bety, gamy, delty, epsilony. Ale třeba i ty epsiloni, ty nejnižší vrstvy společnosti, tak ty dělají ty nejpodřadnější práce, ale pořád ještě jsou součástí civilizace, protože dělají aspoň nějakou práci. Zatímco ti divoši, ty musí být izolovaní, protože ty už jenom mají ty své rituály a náboženské obřady, ale nijak nepřispívají civilizaci. No a co je ještě zajímavější, tak je to, co říká Foucault, že moderní člověk nekomunikuje s šílencem, protože neexistuje žádný společný jazyk. A opět tady vidíte i u Huxleyho, jak strašně arbitrární tohle je. Protože ano, divoch John se nedokáže domluvit s civilizací. Ale on jako není ten, kdo by objektivně nedokázal komunikovat. Tam jde o to, že civilizace, ti její členové, jsou z naprosté většiny, je ta tupá, deprimovaná hovada, která akorát pořádají orgie a tak podobně, zatímco ten divoch paradoxně mluví Shakespeareovou řečí, která třeba už té civilizaci připadá jako jenom projev šílenství. No a tady jde zkrátka o to, že naše společnost, aspoň podle Foucaulta, už jsem to zmiňoval několikrát, se za každou cenu snaží izolovat kohokoliv, kdo zdánlivě není prospěšný pro tu společnost a kdo nějak nepřispívá vlastně ekonomickému rozvoji nebo kdo nepřispívá kapitálu nebo kapitalismu. No. A podle Foucaulta to je zkrátka proto, že jak on jako Francouz moc dobře věděl, pokud máte hodně lidí, kteří nepracují, tak to vede k chudobě a k hladu. A když je velká část společnosti chudá a hladová, tak začne s oblibou stavět gilotiny a to ta vládnoucí vrstva nemá úplně ráda. A opět nemluvím jenom o Francii, mluvím i třeba o zemích, jako je Rusko nebo Čína, které mají dlouhou totalitní tradici a kde obvykle platí, že lidi se nikdy nevzbouří proti vládnoucí vrstvě, pokud ta jejich situace stojí aspoň tak dobře, že mají co jíst. Jo, všimněte si mimochodem taky i dneska, jak často chudí lidé jsou šílení, zatímco bohatí lidé jsou excentričtí. Že? Jako i tady to asi jde trošku vidět. Jo, ale zároveň ve Foucaultově pohledu na Huxleyho, jako díky Fordovi za ty divochy, za ty v úvozovkách blázny. Protože pro Foucaulta, jak jsem říkal, je strašně důležitá perverze. Jo, protože perverze má ten jakoby subverzivní charakter, že dokáže nějak narušovat ten diskurs té dominantní nějaké vládnoucí třídy. Jo? A opět, tohle není žádné moralizování, nebo to není žádný neomarxismus. Zkrátka pro Foucaulta, pokud třeba jednoho dne díky perverzi divochů ta Huxleyho civilizace se vzbouří, jo, a dojde k tam nějaké zásadní změně, tak k ní dojde jenom proto, že nějaká jiná skupina obyvatel se bude snažit získat moc. Jako v tom nehledejte nic ideologického, opět je to jenom snaha na to, jak nahlížet na společnost. Jo, a to je asi všechno. Takže jako já jsem očividně se nesnažil nějak podrobně aplikovat Foucaultovo čtení na Huxleyho civilizaci. Jo, že bych to bral slovo od slova a myšlenka od myšlenky. A existují takovéhle studie. Tuším, Jonas Hässig je mladý švýcarský filozof, který napsal přímo studii, ve které vykládá konec civilizace prostřednictvím Foucaultových dějin šílenství. Tohle byla spíš jenom snaha ukázat, jo, jak třeba se dá postupovat, pokud třeba chcete napsat nějakou bakalářskou práci a pokusit se aplikovat nějakou metodologii na čtení literárního díla. Jo, takže opět jenom takový náznak toho, jak může fungovat nějaká pokročilejší literární teorie.